Druhá smrt pražského golema. První 3 roky druhé světové války Třetí říše vítězila na všech frontách. Až 4. rok konečně ztratila dech. Rusové porazili nacisty u Stalingradu a u Kurska, Američané z Brity se vylodili na Sicílii. Vůdce německého národa Adolf Hitler cítil blížící se porážku a proto hledal spásu v moderní vědě, stejně jako ve starodávné magii. Dal si zavolat svého osobního nigromanta a rektora černokněžnické školy Ahnenerbe v jedné osobě. Zavolejte mi SS Obersturmbannführera Asso von Stolvega! Nikdo z tohoto světa nevěděl, odkud se ten hrozný von Stolveg vlastně vzal. A sám Hitler se ho tajně bál. Tvář hmyzích rysů mu zakrýval pružně přiléhající závoj, utkaný ze zlatých drátků, který nikdy neodkládal. Občas z ní odkapávala lepkavá zelená tekutina, možná krev, možná hnis. Co si přejete, můj vůdce? Najdi zázračnou zbraň pro záchranu Třetí říše, a to za každou cenu a bez ohledu na následky. Když v březnu 1939 Němci vtrhli do české země, vyrabovali ji do dna, jako loupežníci truhlu plnou pokladů. Ukradli nám horu zlata, spoustu továren se šikovnými dělníky, ale taky jediné doly v celé Evropě, kde se těžil uran pro výrobu atomové bomby. A navrch i skříň, plnou kouzelných instrumentů ze sbírek císaře Rudolfa II. Hasso von Stolveg se pustil do díla. Vyčetl v učených knihách, že právě za vlády Rudolfa II. V Praze židovský učenec Rabbi Löw stvořil z hlíny umělého člověka jménem Golem. Tenhle golem měl za úkol střežit pražské ghetto před nepřáteli. Byl nezranitelný a navíc nadaný nad lidskou sílou. Rabbi Löw se však golemovi moci zalekl. A tak mu odebral svitek, čili šém, do něhož zapsal tajné boží jméno, který umělého člověka každý večer oživoval. Von Stolveg si řekl, že golem by mohl být právě ta zázračná zbraň, kterou po něm Hitler žádá. Prvním letadlem odletěl do Prahy, kde si za své sídlo vybral Faustův dům na Novém Městě, neboť doktora Fausta převelice obdivoval. Do pátrání zapojil gestapáky z celé Prahy. Gestapo! Ti golema přivezli do Stolvegovy laboratoře ve věži Faustova domu. Oživovací šém však už kdysi dávno spálil Rabbi Löw a bez něj byl golem jenom hromadou mrtvé hlíny. Von Stolveg se tedy ponořil do studia tajné židovské vědy zvané Kabala. Ze starých moudrých foliantů vyčetl, že tajné boží jméno se skládá z 72 znaků a hebrejština má 22 písmen. Kolika různými způsoby se dá hebrejsky napsat 72 znaků? Von Stolveg se chopil logaritmického pravítka a vypočítal, že je celkem 51266421607 možností a to je tak moc, že když si to zkusil jen představit, ochromila ho závrať z vlastní nepatrnosti. I kdybych vládl tolika světům, kolik je na naší zeměkouli zrnek písku, a i kdyby každý člověk na všech těch planetách napsal jednu možnost za vteřinu, a i kdyby neúnavně dřeli všichni všude všechny miliardy roků, které už uběhly od stvoření vesmíru, tak by ještě ani pořádně nezačali. Von Stolveg však nepropadl beznaději a bádal dál. Přitom snil o tom, jak dobývá celý svět v čele armády golemů se svastikami na čelech, chrlících oheň, zkázu a smrt. Mezitím se spojenci na západu probojovali až k Rýnu a Rudá armáda na východu k Odře. Třetí říše začala praskat jako ořech drcený v louskáčku. Ve středu 14. února 1945 narazil ve spisu Sefer Raziel Hamalach na větu. Bůh stvořil svět vyslovením svého jména. Pochopení toho všeho von Stolvega málem omráčilo. Řešení bylo úplně jednoduché. Stačilo spojit první 3 věty stvoření a odečíst tetragram. Nedočkavě napsal na pergamen 72 hebrejských písmen. První J a poslední He.
Všem vložil do štěrbiny, která se golemovi táhla pod očima na místo úst. Homunculus začal ožívat. Tajné boží jméno v něm zažehlo vnitřní žár. Měkká hlína se začala tavit a spékat v nezničitelný keramický pancíř. Laboratoř zaplnil dusivý dým a von Štolvek rozrazil okno. V tu chvíli venku na ulici zazněly sirény leteckého poplachu. Podíval se na hodinky. Bylo přesně 12 hodin, 12 minut a 12 vteřin. Jindy by se šel schovat do krytu. Teď ale nechtěl nechat probouzejícího se golema bez dozoru. K ječení sirén se přidalo temné bručení leteckých motorů. Na nebi se objevil útvar 72 amerických letounů B-17 a vysypal na prahu břicha plna bomb. Jedna zápalná puma zasáhla taky Faustův dům a prorazila díru do stropu věže. Jenže nevybuchla. Palác totiž už od středověku magicky chrání 7 rokoček, zaživa zazděných do základů. Bomba místo toho dopadla jako obří kladivo přímo na Obersturmbannführera von Štolvega a golema. Zbyly z nich jenom 2 fleky. První mastný a druhý hliněný.